podívej. Jak se vede? Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. No ano, pane. Rozmlátili mi taxíka na hadry. Morelovi grázlíci po něm šli, protože nám jednou pomohl. Ten taxík. Je tvoje živobytí? Ano, pane. Cítím za to jistou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby ses ten taxík mohl opravit. Cením si toho, pane, ale nestojím o milodary. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Tak dobrá, Tommy Angel. Všechny Morelovy gorily se poflakují v jeho baru. Ty víš, kde Pauli. Jasně, šéfe. Výborně. Tak můžeš jet s Tomem. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmlaťte. Ať si Morela uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Díky, pane Salieri. Nesklamu vás. A Tome, až se vrátíš, promluvíme si o tvojí budoucnosti. Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Jasný. Už je šéf hotovej? Ne, ještě si tu chvíli posedíš. Kdo je ten novej? Nějaký drožkář. Trochu mu pomáháme. Bude vozit šéfa? Ne, o svůj kšeft tak snadno nepřijdeš. To posedávání nenávidím. Nuda jako prase. Když šéf řekne, že na výběr nejsi připravený, co naděláš? Já prostě nechápu, co má se mnou za problém. Co myslíš, že bych měl? Mě by ses asi ptát neměl, Karlo. Dobrou odpověď ti nedám. Hele, už musím jít do prdele. Fajn, pojď tudy. Nejdřív tě vezmu k vinýmu. Namele dost sraček, ale Frank s Donem se s ním znají od jak živa. Co dělá? Chodíme za ním, když nás čeká nějaká těžká práce. Vždycky nás pěkně vybaví na případný trable. Ale už musíme jet. Cesta zpátky bude dlouhá. Buongiorno, Vincenzo! Ciao, Pauli! Jo, ta bude zpívat. Tak koho tu máš? Vinny, tohle je Tommy Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. No dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo pušku? Ne, chceme jenom odepsat pár auťáků. Jo, tak to bych tu něco měl. Tohle je čistá klasika. A kdyby to nestačilo, mám tu ještě nějaký koktejly. Ajajaj. Ale s tím bacha, hoši. Ať si nepřipálíte chloupky. Rád tě poznávám, Tome. Dej mi vědět, kdyby ti Pauli dělal těžkosti. Trochu ho srovnám. Ralf je v garáži. Je to úplnej magor. Ale s autama to opravdu umí. Fakt nechápu, jak to ten pitomec dělá. Ale říkám ti, že s rukama v motoru je jako kouzelník. Hej, mistři!
si hlavu z prdele! Co to kurva, Pauli? Nemůžeš se sem takhle krást. Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. Vidím, že pořád kuláš, takže tu teď máme dva kriply. To ani hovno. Jasný, Ralfe? Já jasně, Pauli. Tommy Angelo. Těší mě. Jak jsem říkal, Ralf je trochu cáklej. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj tvoje. Máme s Tomem nějakou prácičku a potřebujeme káru. Co tuhle, Pauli? Není to žádnej hohotrot, ale po městě pojede. Bezva, tak jedem. Budeš řídit. A ne, že se tu příště budeš zase flákat. Jednou ti přeříznu brzdový lanka, kreténe. Netuším, o co se Ralf s touhle károu snaží. Chci ti ukázat, o čem ten skvělý život je. A ty teď musíš řídit něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. Jak Ralfa znám, tak jí to možná čmajznout ze dvora. Auták je dobrý. Aspoň trochu změna od taxíku. Nehraj si na slušňáka. Vždyť je to plechovka. Takže? No tom nákladňáku to byla whisky? Jo, novej dodavatel. Vy s tím kšeftujete za dne? Normálně ne, ale tohle byla jejich první dodávka. A policajti nepůjdou jen tak čmuchat na naše území. Morello, což je ten chlap, co mu vypálí škáry, má u zboru víc kámošů než my. Ale bude to v cajku, dokud budem opatrný a pohlídáme si záda. Ta kanadská whisky, co nám přišla, kdybys chtěl lahvinku, tak si řekni, pro naše lidi máme malou zásobu. No, já za stolik nepiju. Dřív jsem většinou chlastal domácí gin, ale teď už moc ne. Není to nic extra. Teď už ale není nutný z chlastu oslepnout. U nás si čuchneš ke kvalitnímu zboží. To je fajn, díky. Nejde jenom o ten chlast, co dodáváme, Tome, ale taky kam ho dodáváme. Ty holky, co tam mají. Nejlepší stoly, nejlepší jídlo, nejlepší buchty. To je, pane, život. Teď chci hlavně zprasit den těm šmejdům, co ho zprasili mě. Jasně. A kromě toho, člověk by mohl skončit v pěkným průseru. To mluvíš o průseru, když se chystáš podpálit Morellovi parkoviště? Mám tě tu jako posilu, takže v cajku. Kdyby se něco posralo, hlavně jim neukazuj ksicht. A kdyby jo, naložím tolik, aby na tebe zapomněli. Teď už jsme na Morellově půdě. Takže je nějaká hranice mezi jeho a Salieriho ulicema? Ne tak docela. Pořád se to trochu mění, ale obecně máme pod palcem malou Itálii a jeho lidi zase North Park. A ještě kousek dál. Když se odstneš na špatném chodníku, ve špatný čtvrti, hned poznáš, že bys měl táhnout někam do prdele. Ucítíš to poznání dřív, než na tebe vůbec začnou nevraživě civět. Fajn, už tam budem. Morellovi gorily tlachaj a ulej vpředu. Káry pak mají vzadu. Jsou líní jako prase. Nějakou gorilu nechají hlídat, ale to je vždycky nějaký hňup. Tak pojď, tudy. Musíš se tam plížit a rozmlátit ty káry. Dát jim jasný vzkaz. Jasně. Co budeš dělat ty? Koukat, jestli tě zastřelej. Takže pěkně tiše. Víš snad, co znamená tiše, ne? Jo, přesně tak. Ale na to má svoje lidi. Ale neboj, jednou se dočkáš. Když nebudeš vystrkovat hlavu, nemá ti kdo ustřelit.
takhlez tu bránu a byl jsi na střechu. Já toho jich opičáka zabavím, dokud se mu neplížíš dozadu. Rozptilování jsem dobrý, prakticky nejlepší. To ne, ale šéf ve městě nasral spoustu lidí, takže je opatrný. Hlavně, když mám čas spát. Hej, co to kurva děláš? Co tím jako myslíš? To, co říkám. Co tady vzadu do hajzlu děláš? Co jsi zač? Co nemá tušení, který idiotně jsem poslal? Dino, poslal mě Dino. Dino? Salieriho chlapy běhají po městě, aby mohli Morelovi natankovat? A Dino tě sem pošle hlídat káry? Hele chlape, co jsi zač? No, jedno jsem měl možnost opět mě zezat. Teď na ty káry. Popadni pálku a rozmáchni se. To je ono. To nerozjede. Sakra. Hej, pary o ty káry. Pošli ho k zemi, Tome. Ty snad touží... No tak to mi dělej, ještě se ukážou další. Mrzí mě tam molotov, ať to plává. Můžeme si vzít Dinovu káru. Jak víš, že je to Dinova kára? Ach, kdybych tě nesnášel a ty jsi měl dobrou káru, taky bych věděl, kde ji schováváš. Vážení o hořících vozidlech a střelbě v Rozparku. Dobrá technika. Je to kousek od Morel. Rozraz tu bránu. Musíme zmizet, než se ukážou Poldové. Střílej po nás. Jeď! Tak jeď! Vražte se vy, šmejdi! Do hajzlu. Policajti. No tak, co teď? Zbavíme se jich. Jeď co nejrychlejš a secesi je. To zní dobře. Teď jsou nasraný jenom trochu. Už bych je nedráždil. Jo, tak jsme se třásli. Drž se jim z očí, dokud nestratěj zájem. Jeď opatrně, pořád nás ještě hledaj. Vraťte se k hlídkování, dostaneme... Tak dobrý, vrátíme se a zajdeme za šéfem. Já myslel, že má Salieri policajty podmáznutý. Jo, pár pochůzkářů, ale Morello má v kapse náčelníka. Tak jaký to byl pocit, dobrý? Co byl jaký pocit? Sejmout toho chlapa, ukrást Dinovi káru. Dobrý pocit? Jo. Vlastně asi jo. Poprvé je to vždycky nejlepší, Tome. Nic lepšího není. Tak jak se ti takovýhle život líbí? Co je ti potom? No, jenom se ptám. Já se vždycky rád dám. Pochybuju, že byste se samem každý den pálili autáky na parkovišti. Občas je frmol, občas je klídeček. Ty jsi služil zasvěcení, o jakým já ani nesnil. Nedostal jsi příležitost pomlátit Dinovi lidi a otočit mu káru? Ne, nejspíš jsem ukradl dost aut, aby si mě všimli. A když je zmáčkli cajti, věděl jsem, že nesmím zpívat. Pak jsem najednou postával na dvorku za barem a krafal s Vincenzem. Uběhlo 10 let a já jsem pořád tady. Akorát mám teď oblek. A vinný je starý dědek. Já vždycky myslel, že do rodiny se dostaneš jen skrze známosti. Bráchu, strejčka nebo... Ale jo, to taky. Třeba ti přijmou bratrance, nebo máš jako Karlo tatíka, co se zná roky s Donem.
To třeba znamená, že máš na začátku větší důvěru. Ale jinak nás spousta chlapů přišla prostě z ulice. Co je s tím autem, co jsem vám dal? Zbavili jsme se ho. Proč? Byla to kraxna. Tohle je lepší. Lepší auto, ale s rozbitým oknem? Čerstvý vzduch ještě nikoho nezabil. Takže se tě pořád drží, jo? Jo, už je to tak. Zdravím, šéfe. Je to hotový. Nějaké problémy? Nic, co bychom nezvládli, pane Salieri. Výborně, výborně, posaďte se. Viděli jste Morela? Ne, ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. Teď bude celý týdny nepříčetnej. Víte, to je rozdíl mezi mnou a Morelem. Já jsem obchodník. Všechno mám tady. Rozhoduju podle toho, co je dobré pro biznis a moje chlapce. Ale Morello je horká hlava a všechen ten vztek jenom vyžírá mozek. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmáknul jako nic, šéfe. To rád slyším. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolem baru. Občas pochůzky a zajišťování včasných splátek. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Výborně. Výborně. Pauli a Sam se už za tebe zaručili. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Za prvé, žádné klení v mém baru. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurvasem a kurvatem, tak je to nevzdělanec. Za druhé, neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné sfetované trusky. Ať si svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezaplétej se s policií. Uplacených máme jenom pár. A jestli zajdeš příliš daleko, ostatní po tobě půjdou. Rozumíme si? Ano, pane Salieri. Pak je tu ještě poslední věc, Tome. Pauliho ani sama si nedržím, protože jsou silní. Jistě bych našel spoustu drsnějších chlapů. Tady Franka si nevydržuju pro to, jak je chytrý. I když z čísly dokáže doslova kouzlit. Všichni v téhle místnosti nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je, Tome? Jsou věrní. Přesně tak. Když vůči mně budeš čestný, budeš žít na vysoké noze. Ale jestli mou důvěru zklameš, tak... Dona Salieri, toho se z mojí strany nemusíte bát. Inu dobrá. Vítej do rodiny. Výborně. Nějak mi vyhládlo. Luigi, najíme se. Vítej. Náš barman Luigi není zrovna extra kuchař. Ale jeho dcera Sara, Maron. První dny v Salieriho baru se dostáhly. Nosil jsem bedny, roznášel vzkazy. Chlapi machrovali a vyprávěli historky ze staré země. Většinu času jsme pročekali. Říkal jsem si, že mě snad život v Salieriho bandě nesemele. No tak. Věděl jsem kulový. Ty si to my? Jo. No tak, ještě máš čeká těše. Díky. Tak tady je. Omlouvám se za zpoždění. Sedni si. Dnes vás čeká výběr, hoši.
Takže ty budeš řídit, Tome, Pauli, a sam obstarají zbytek. Bude to rutina. Čeká nás jenom pár zastávek. Byl z motelu se minule s platbou opustil. Takže dneska zaplatí o malinko víc. Žádný problém, šéfe. Pokud to nebude nutné, nikomu neubližujte. Naši klienti musí pochopit, že jim poskytujeme cennou službu. Musí ve vás vidět strážného anděla. Musí věřit, že je ochráníte. Lámání hrát přenechte Morelovi. To není náš styl. Ale účty se platí. A to bez výjimky. O to se postaráme. Zajdi k Ralfovi pro auto. Jasně, šéfe. Vinny říkal, že pro tebe taky něco má, Tome. Tak za ním zajdi. Nejspíš ti chce jenom povykládat, jak před 20 lety sejmul nějakýho chlápka. Musím prolomit. Jo, na tebe čekám. Hele, vzpomněl jsem si na tebe. Nosil jsi někdy bouchačku? Párkrát jsem střílel na pouti. Jasně. Tak to se nepočítá. Namiř tamhle na ten terč. Dobrej pos, ne na mě ty pitomče. Tak dělej vys frásk. Mozek po celý zdi. Fajn, teď zkus nabíjení. Otevři komoru a jdi na to. Zabíjel jsem i zamiň, Tome. Přestaň dělat kraviny. Tak můžeme. Až se začne střílet, za něco se schovej a neposer se z toho. Díky, Vincenzo. Vážím si toho. Hele, Vincenzo jsem pro Franka a šéfa. Pro tebe Vinny. Dneska si dejte bacha, hoši. Mluvil jsem s Biffem. Morello je prejistě. Víš, jak se do takového kousku dostat, Tome? Nejdřív loket, pak rovnic. Pohoda. A pak celý odpoledne měnit okno. Sleduj. A... No tak, Tome, ukaž, co s tím umíš. Přivez mi nějakou zajímavou práci. Tak se mějte, chlapi. Jako první je Al. Ten má pekárnu na Longman Street. Víš, kde to je? Jo, vím. Al se zase spozdil? Zjevně. To je blbý. Dneska jenom sleduj, Tome. Když to jde hladce, je to brnkačka. Když se chtějí být, musíš občas myslet za pochodu. Jasný. Jen se mě drž. Same, Pauli, jak se máte? Dobře, co malá Julia? Ha, ta už tak... Malá není. Začíná být protivná stejně jako její babička. To rád slyším, ale... Fakt, že jo. Máte tu nějaký problémy? Potíže s nějakýma grázlama? Ne. Ne, nic takovýho. Výborně. Takže prachy máš? Jo, mám je nachystaný vzadu. Skočím. To mi pro ně dojde. Ty zůstaň kde jsi. Tenhle měsíc je to slabý, Same. Bál jsem se, že nebudeme mít dost. Ale... Já přece vím, že bys nám nic netajil. Ale je fajn, že máš... Kde jsou ty prachy? Infami, fitusi, vojči sukjatej sangu. Na stole, hnědá obálka. Vyjadi qui. Lašate šimpáže. Mám je. Tak zase za měsíc, ale. A dej vědět, kdybys něco potřeboval, cokoliv. Jasně, Samé. Jasně. A pozdravuj od nás mámu, jo?
Tak fajn, další na řadě je Eugene. Čínský obchod na Tallow Street. On ještě žije? Drží se, ale prej to přebírá jeho synovec. Tenhle si obstarám, Same. Jseš si jistý? Jsem si jistý. To si ten obchod vyřídí sám? Já, když se v Paulím nahromadí pára, musí ji někde vypustit. Pak je lepší nechat ho bejt. Prostě to tak má nastavený. Občas mu to můžeš slyšet v hlase. Čas od času ho necháš bejt velkým samotářem. Pak je spokojený. Takže mu celá rozohněná vyprávím, že máme novej podnik, když v tom se rozlítnou dveře a dovnitř se sypou... Teď si ten Eugeneův synovec asi moc neužije. Když se Paulí rozjede, nejde ho zastavit. Kdysi jsme takhle chtěli zmáčknout jednoho krejčího v Holbrooku a ten nakonec skončil na vozejku. Už jde. Je to rychlík. Jeď, než se to ukážou cajti, Tome. Další na seznamu je Bill z motelu. Eugeneův synovec nám zaplatí příští týden a přidá k tomu malej bonus. Jak je na tom? Bude v cajku. A co pokladna? Jo, tak na tý je kapka krve. Kapka? Nic, co by nedokázal setřít, až se zase postaví na nohy. Historky o čínských synovcích, co musí trhnout krev z pokladny. Ale jo, nebylo to nic těžkýho. Nic těžkýho. Co myslíš tím? Nic těžkýho. Počkej na nás. Nevím. Tady, Tome. Přijde mi, že vám to jde samo, tak dobře. Kriste, pane Pauli! Věřit celý Jerimu, že odteď je to tady naše. Kapíš? A neskoušej se vrátit, jinak dopadneš hůř než tvý kámoši. Běž pro Sama, chtějí z něj vymlátit informace. Musím tě dostat k doktorovi. To počká! Dostaň Sama ven! Dobře, vydrž. Thank you.
nepřipadá jako válka. A máš to spočítané. Same? Že ti ale zřídili, kamaráde. Tak pojď. Bože můj! Dáme tě zase dokupy. Máš tu jej kořínek. O to, hezlo. Sebral ty prachy, Tome. Já toho šmejda chytím. Uvnitř, je dobrej. Tak mazej pro ty prachy! Kdy mi došla skutečná cena. Co to obnášelo dostat se dovnitř? Měl jsem se sebrat a vypadnout. Ale už jsem nechtěl být nula jako kdysi.